Pěkný večer, právě teď začíná mimořádná sportka. Vítejte. Na úvod si představíme 12-letou Sáru, která je přebornice ve sportovní všestrannosti a už třikrát se zúčastnila republikového finále olympijského odznaku. Finančně rodinu Sáry podporuje Česká olympijská nadace. Jejíž hlavním partnerem je Sazka. I díky tomu se Sára mohla zúčastnit sportovního kempu Zuzany Hejnové. 12-letá Sára je všestranná a nadaná sportovkyně. Od 3 let chodí do Sokola a prakticky každý den se věnuje nějakému sportu. No, tak já sportuju a ségra s bráchou. A všichni 3 děláme atletiku a ségra se mnou děláme gymnastiku. Kromě sportu se Sára a její sourozenci věnují tanci, chodí na výtvarku i do hudebního oboru na základní umělecké škole. Takže je to hodně náročný, ale vybrali si to sami, baví je to všechno a tak se snažíme podpořit co nejvíc to jde, aby teda to mohli dělat, dokud chtějí. Finančně rodině vypomohla Česká olympijská nadace, jejímž hlavním partnerem je Sazka. A Sáře s maminkou umožnila účast na kempu sportovní akademie Zuzany Hejnové. Mně se na tom hrozně líbí to, že ty děti se nám vracejí a že vidíme prostě, jak rostou, jak na sobě mezi těma kempama pracují a hrozně se prostě zlepšují. Sáry jsem si všimla úplně hnedku na začátku, když jsme začali testovat, protože je to krásně rostlá holka. Vidím ji normálně na víceboj. Česká olympijská nadace umožňuje sportování dětem, kterým v tom brání nedostatek peněz. O podpoře rozhoduje každý čtvrtrok komise v čele s úspěšnými sportovci. Nám to výrazně pomohlo. My jsme vlastně za to Sáře pořídili spousta věcí, i kvalitnějších, než bychom ji mohli pořídit. Myslím si, že kdo může a kdo chce, tak ať to určitě využije. Já jsem za to hrozně vděčná, že něco takového existuje. A je hrozně fajn vlastně pozorovat ty děti, že si můžu zasportovat s ostatníma dětma a vidět mě prostě třeba i naživo a zažít se mnou prostě nějaký víkend společný, tak si myslím, že jsou z toho nadšený a mě se to hrozně líbí. Teď už nás čeká samotné losování, pojďme se podívat na první tah. Ještě připomenu, dnešní datum je 17. února 2017. Ve studiu vítám také notáře, který kontroluje průběh celého losování. A první číslo je tady 35. Dále losujeme 39. Nechybí ani 31. 30. A už známe i dodatkové číslo, a to je 5. Jak dopadne druhý tah? Dozvíme se právě teď. Ještě předtím vám ale prozradím dnešní super jackpot. 133 milionů 600 tisíc korun. Opravdu hodně peněz. Tak se pojďme podívat, jestli budete mít štěstí ve druhém tahu. 5. 33. Dnes nechybí ani číslo 24. 47. 19. 15. A dodatkové číslo je 13. A chybět nemůže ani oblíbená šance. Pojďme se podívat, jak dopadne i toto losování, které může rozhodnout o dnešním super jackpotu. 204 662. Dnešní mimořádné losování sportky se jednomu z vás opravdu vyplatilo, protože vyhrál téměř 17 milionů korun. Velmi gratulujeme. Těšíme se na neděli. Na viděnou.